Ahoj, já vás dneska zdravím u dalšího dílu Flankerova IT Koutku a mám tady pro vás horkou novinku, kterou je telefon Asus Zenfone 2. Rovnou si ukážeme, co obsahuje plný balení prodejního produktu. Takže krabička se také povytáhne. Tady máme vlastně samotný telefon ještě s takovou páskou, kterou si pak rozbalím bokem. A pokud tady oddělám papírovou krabičku, klasický manuál, uživatelská příručka, náhradní špunty, sluchátka, které vypadají docela jako i bytelně dobře. A samozřejmě nemůže chybět konektor s micro USB, USB nabíječkou. Takže teďka tady mám už samotný telefon vydaný Zenfone 2. Je to 5,5 palec, můžu říct, že i když je velice rozměrný, tak se drží výtečně, jelikož má vlastně dobrý zaoblení toho zadního krytu. Ten je poměrně z mého pohledu i elegantní. Vidíme možná tady na kameře, že to má vlastně takový jakoby broušený povrch, ačkoliv je to teda plast. Pak tady vlastně máme foťák, zadní ten je 13 megapixelový, přední ten je 5 megapixelový na selfiečka a samotný vlastně displej je Full HDčko, IPS displej nebo matrice. A co se týče vlastně specifikací, tak na tom nejzajímavější jsou určitě 4 GB ramek, který běží na 16 MHz, což je obrovská kapacita, vynikající rychlost a procesor tvoří 4-jádrový Intel Atom 3580 z architektury Silvermont. Takže co se týče výkonu i možnosti zahlcení vlastně při facebookování, otevřeným webu, hudbě, filmu, tak by neměl nastat žádný problém, protože dneska ty aplikace zatím využijou maximálně okolo 3 GB paměti. No a další zajímavostí, podpora vlastně všech dostupných sítí, 2G, 3G, 4G, LTEčko a všech vlastně frekvenčních pásem, které jsou tady po České republice, takže nenastane případ, i byste měli třeba problém se signálem nebo s něčím podobným. Asus je vlastně věrný zařízení nebo funkci, která se nazývá Dual SIM, tedy můžete využívat dvě SIMky za raz, což si myslím je velice praktický, zvlášť pokud jste už pracující člověk a máte třeba firemní telefon nebo firemní SIMku a soukromé číslo. Na stole tady mám všechny tři varianty, které se začnou prodávat od půlky června až do konce června. Je to červená, zlatavá a taková došedá. Varianty se budou lišit vnitřním uložištěm, které je 32 GB až 64 GB vnitřní paměť, ale můžeme ji rozšířit samozřejmě o microSD kartu. Startovní cena bude na 9990 Kč za 32 GB verzi a do budoucna se určitě podíváme i na samotný výkon tohoto Zenfonu. Podíváme se třeba na displej, na focení a i dovnitřku tohoto Zenfonu se mrkneme. Takže můžete se těšit na další videa v průběhu léta. Ciao.